omlouvám se, jako bych to dělala poprvé. Dobré odpoledne, moc díky všem, kdo si i v tuto brzkou hodinu našli čas a dorazili na dnešní diskuzi. Děkujeme i těm, co si třeba pustí ze záznamu, protože víme, že diskuze probíhá poměrně brzy, ostatně ještě světlo, které nebývá teď úplně dlouho, nebo do dlouhých odpoledních hodin. Já se jmenuji Anna Štičková a vítám vás na diskuzi, kterou jsme pojmenovali Knihkupectví za Humny, neboli poznatky z Lisabonu, Krakova a Frankfurtu. Na začátek přečtu krátkou anotaci, kde zároveň představím své dnešní hostky. Je to silná ženská sestava. Možná se dostaneme k tomu, proč o knihkupectvích mluví především ženy, ale teď tedy k anotaci. Parta nezávislých knihkupkyň a knihkupců vyrazila na 3 výzkumné výjezdy do zahraničí. Co zjistili, co je překvapilo, co by mohli a chtěli zkusit ve svých knihkupectvích, třeba i nástroj změny v širším kontextu, diskuze o různých výzvách i příležitostech, kterým nezávislá knihkupectví čelí nejen u nás, ale i v zahraničí. Vystoupí, a moc je všechny vítám, vystoupí Marcela Zachovalová z brněnské Dlouhé Punčochy. Dobré odpoledne. Tereza Pařízková z olomoucké Zlaté velryby a Veronika Benešová-Hličková z pražských Dvou veverek. Dobrý den. A jak už jsem říkala, moje jméno je Anna Štičková a jako takovou reprezentuju knihkupeckou asociaci, která se jmenuje Asociace malých nakladatelů a knihkupců, kterou zastupujeme společně s Veronikou Benešovou-Hličkovou a s Martinem Svobodou. A dnešní diskuze se může konat díky podpoře, kterou jsme dostali z Ministerstva kultury a kterou čerpáme z Národního plánu obnovy a děkujeme tedy za laskavou podporu. A nebudeme se zdržovat a rovnou se přesuneme tedy k tomu, jaké ty výjezdy jsme vlastně absolvovali. Mohla bych ji, Veroniko, poprosit, jestli by si přiblížila na začátek, protože společně jsme ten projekt vymysleli a napsali, tak jestli bys mohla přiblížit, co jsme všechno viděli nebo kde jsme byli. Tak já se pokusím. Tak první cesta byla do Lisabonu a to na Mezinárodní knihkupeckou konferenci. Tam se konal 2. ročník. My už jsme byli hrozně natěšené z toho prvního, který se konal v Praze. A vlastně kromě té naší sestavy, která tady sedí, tak se jí z českých knihkupců teda moc lidí neúčastnilo. Jo. Tak to bylo naše první velké těšení, setkání se zahraničními kolegy a potom jsme vyrazili do Polska, protože my s Anou už jsme absolvovali několik výjezdů do severských zemí a snažíme se dávat pozitivní příklady třeba našemu Ministerstvu kultury, co se podařilo v zahraničí. A velmi často slýcháme, že ten sever je bohatý a že ho nemáme dávat úplně za příklad, že tam se jen tak nedostaneme, tak jsme jeli teda k našim polským sousedům, aby jsme se inspirovali tam a určitě to stálo za to. K tomu se předpokládám dostaneme. A ten 3. výjezd byl do Frankfurtu nad Mohanem na Mezinárodní knižní veletrh z několika důvodů. Jednak se tam každý rok koná právě taky taková malá knihkupecká konference té mezinárodní asociace. A potom je to samozřejmě místo kontaktu nejen pro nakladatele, ale taky pro knihkupce. Viděli jsme tam spoustu krásných knih, které vyšly a které bychom si přáli mít v českých knihkupectvích. Tak já myslím, že nakladatelé někteří už byli bombardováni, jestli vydají další díl té a té edice. Já ještě jenom možná pro představení jsem měla dodat na začátek, ale dodám to teď. A to je, že vlastně všechny 3 zástupkyně jsou z dětských knihkupectví, která obzvlášť té nezávislé scéně jsou velmi silná. Myslím si, že valná většina nezávislých knihkupectví se specializuje do velké míry na dětskou literaturu. Tak to bude trochu nějakým způsobem takový výsek, protože samozřejmě ta perspektiva dětské literatury nebo knihkupectví zaměřených na dětskou literaturu je specifická, ale zároveň projektu se účastnili i zástupce a zástupkyně z dětsko-mystické kapitoly, což je vlastně nezávislé knihkupectví, které je zaměřené na všechny. A jednoho z výjezdů, byl vlastně 2 výjezdů se účastnila i Mariana Lišková z knihkupectví France Kafky, protože zase nám přišla zajímavá její perspektiva z knihkupectví, které je zaměřené na dospělé i na děti, ale hlavně má určitá specifika tím, že je velmi v turistické oblasti, zároveň chce prodávat knížky i místním,
zároveň je specifické tím, že to je kafkovské knihkupectví, takže se specializuje na židovskou literaturu, takže nebylo to jenom pro dětské knihkupce, abychom nepůsobili, že vylučujeme literaturu jiných skupin, než jsou děti. Já bych se ještě chtěla samozřejmě zeptat, nebo už bych přešla těm jednotlivým výjezdům, ale obecně ještě mě zajímá, co vám vlastně dala nebo dává možnost takto se propojovat s kolegyněmi a s kolegy ze zahraničí. Jestli můžu poprosit Marcelu. Mně vlastně nezáleží tolik na tom, jestli se potkáváme my, jakoby tady v rámci České republiky, anebo jsme se potkali v celosvětovém měřítku, třeba v Lisabonu. Ale vůbec to, že se potkáváme s dalšími knihkupci, mě pomohlo zjistit, že třeba určité problémy, které řešíme, nejsou způsobené námi osobně, že bychom byli nešikovné podnikatelky třeba. Protože když vidíte, že podobnou problematiku řeší prostě 20 lidí, tak už to nemůže být úplně osobní chyba. A že je to třeba dané spíš systémově, že to je prostě něco, co v tom oboru nefunguje ideálně, je potřeba s tím něco dělat. A taky mě pomáhá vidět, že je vlastně úplně jedno, jestli je ten knihkupecký nadšenec tady v Praze, v Brně, nebo v Lisabonu, a nebo v Brazílii, ale že jsou to hrozně mentálně jako podobní typy lidí, kteří si rozumí, takový prostě nadšenci do literatury a je to přenosný celosvětový, takový pocit komunity. Terezo? Tak mě samozřejmě baví, že můžete potkávat kolegy a kolegyně z celého světa, že můžeme sdílet stejné problémy, ale zároveň si myslím, že je strašně důležitý, že si můžeme představit to fungování vlastně naší knihkupecké praxe v porovnání vlastně třeba s knihkupeckou praxí ve Francii, v Itálii, v Kanadě a tak dále, protože každá země má svoje specifika a myslím si, že tam je jakoby obrovský potenciál pro to se učit a poznávat a potom taky zkoušet implementovat něco, za čím si třeba stojíme nebo čemu věříme, že by mohlo fungovat tady a mít to právě takhle hezky podložené zkušeností někoho dalšího. To je pro mě jako obrovsky důležitý. A co je krásné, co se vždycky potvrzuje, je, že kamkoliv vyjedete, tak už potom potkáváte stejné lidi, protože ten knihkupecký svět, nezávislé knihkupecké scény je něčem velký, ale něčem jako hrozně malý. Takže my v Lisabonu jsme potkali kolegy a kolegyně, které jsme potom měli zase šanci vidět ve Frankfurtu a tak dále, takže to se mi moc líbí. A já vím, Terezo, o tobě, že ty máš z výjezdy velkou zkušenost, že jezdíš často do zahraničí. Mohla bys si říct, v čem je třeba právě jiné, Marcela to zmínila, to potkávání v rámci té české komunity a v čem třeba je víc obohacující to setkávání, nebo jestli to je vůbec víc obohacující to setkávání v tom světovém nebo minimálně evropském, ale vlastně v tom Lisabonu to bylo i ve světovém měřítku. No, já vlastně jezdím každý rok jak na veletrh ve Frankfurtu, tak na veletrh v Boloni, protože mimo to, že mám knihkupectví, tak mám ještě agenturu, která zastupuje zahraniční nakladatele knih pro děti. A já vlastně pomáhám s tím, aby licence na ty knihy se prodávaly tady do českých a slovenských nakladatelství. Takže tohle jsou ty výjezdy a já jsem měla obrovskou šanci to už jsou 2-3 roky, kdy jsem byla vybrána frankfurtským veletrhem a zúčastnila jsem se programu zaměřeného právě na knihkupce a knihkupkyně z celého světa. Oni ten program replikují jednou za 2, teď se neuskutečnil, ale snad příští rok, takže 2-3 roky. A to se sejde parta 20 knihkupců a knihkupky a stráví společně týden. A vlastně poznávají v případě toho Frankfurtu vlastně německý knižní trh. A je to jakoby neuvěřitelné v tom, že samozřejmě je to přátelství, ale každý z nás má nějakou zkušenost ze svého knihkupectví. Hodně z nás má své vlastní knihkupectví. Zároveň znám ty příběhy, takže řeknu jeden za všechny, vlastně moje známá kolegyně z Kanady zavřela jedno knihkupectví svých rodičů, aby mohla otevřít svoje. A když se takhle vidíme každý rok, tak vlastně můžete sledovat z nějaké jako perspektivy času to, jak se jí daří. Jak se daří velmi dobře. Takže já třeba ve Frankfurtu jsem teďka byla
na takovém jako kulatém stole, kde ona byla jednou z hlavních hostek, takže to bylo hrozně hezké. Jo, myslím si, že vlastně, abych se ještě vrátila k té otázce, já si myslím, že je skvělé to, že vlastně to můžeme sledovat z takového jako většího hledáčku, protože Česká republika je menší než mnoho států a zástupců, se kterými si setkáte. A já neznám moc lidí, kteří zavřeli a hned otevřeli knihkupectví například. Jo, to je podle mě úplně jako nepřenositelná zkušenost. Chci je znát, ale nechci, aby zavírali, chci, aby je otevírali další a další. Ale třeba tohle mi přišlo hrozně zajímavé. Nebo tam kolegové se třeba starají o pobočku z jednoho z nezávislých knihkupectví. Mít pobočky nezávislých knihkupectví je taky podle mě třeba v naší České republice trošku ojedinělé. Takže tohle jsou podle mě právě ty věci, které je bezvadné se takhle s nimi setkávat v zahraničí. Veroniko, chceš k tomu něco dodat? Já mám pocit, že moc není co dodat, kromě toho, že jsme měli možnost si jako promluvit o tom, jak to funguje jinde, uvědomit si třeba, že řešíme mnoho podobných problémů, tak je to inspirativní i v tom, že na těch různých panelech se otvírají různá témata a vy si z toho můžete odnést třeba i nějakou maličkost, kterou můžete aplikovat tady v našich podmínkách. Ještě neprozrazujeme, k tomu se dostaneme, co jste třeba nějakým způsobem využili ve svých knihkupectvích. V čem třeba tenhle projekt, tím, že byl celoroční, nebo je celoroční, máme prosinec před sebou, ale tohle je vlastně naše závěrečná akce, tak v čem třeba byl pro vás jiný a unikátní, jestli to bylo třeba v tom, že jsme se právě potkali různí knihkupci z Česka a zároveň jsme se potkali se spoustou knihkupců ze zahraničí, takže bylo možné třeba mezi sebou sdílet ty zkušenosti, tak jestli byste dokázali říct, v čem vám to přišlo přínosné, jednak to spojení na té takzvaně lokální nebo české úrovni a ten výjezd do toho zahraničí. Marcelo? Přesně jak říkáš, má to tady ty dvě roviny, jednak moc oceňuji, že jsme se propojili a víc poznali my, co tady působíme v České republice. Pro mě osobně to bylo i, jak jsem vám jednou psala jako zpětnou vazbu, vyloženě emancipační, že člověk, jak to říct, začne nějaký ten svůj malý biznis, hodně jako sleduje to, aby vytvořil práci a prostředí, která by ho bavila, aby to bylo napojené na tu lokální komunitu a trošku se ztrácí v takových těch dennodenních úkonech a pak najednou, když se propojí do té sítě anebo zažije tu zpětnou vazbu i z těch všech zkušeností lidí ze světa, tak najednou zjistí, že vlastně co dělá za práci, že ta práce má úplně jiný přesahy a že je vlastně kulturním centrem, že to, co děláme, protože nás baví, tak má velký význam pro spoustu lidí okolo, což mi dodalo vlastně takový větší sebevědomí, větší vědomí hodnoty toho, co děláme nad to, že prodáváme lidem knížky. To je skvělé. To jsem moc ráda. Chcete k tomu něco dodat, dámy? Já jsem ty výjezdy, vlastně mi hrozně líto, že už to skončilo, že nezačne nový rok a nepojedeme dál, protože mně na tom přišlo krásný to, že i když člověk takhle třeba jako já jezdí na ty veletrhy a teďka poznává všechno možné, tak ale tady v našem případě jsme to mohli poznávat společně a mohli jsme si večer sednout a mohli jsme o tom diskutovat a mohli jsme to rozvíjet a mohli jsme si třeba i rovnou říct, tohle si myslím, že by u nás nefungovalo z tohohle důvodu a mohli jsme argumentovat a to bylo úplně jakoby úžasné a za to já jsem jako ohromně vděčná. Já se k tomu jednoznačně přidám, protože když jsme tady v Čechách v tom běžném denním provozu, tak nikdo z nás nemá čas na to, abychom se sešli. A vlastně se ukázalo, že to je jeden z těch největších benefitů a myslím, že se to ukazovalo i v loni. Já jsem na tuto otázku i odpovídala jedné zaměstnankyni Ministerstva kultury, že vlastně v tom vidím ohromný přínos, protože v loni jsme měli společný projekt s asociací spisovatelů, překladateli Severu a obcí překladatelů. A my vlastně v Čechách nejsme moc schopni najít si ten čas, abychom třeba plánovali některé věci společně. A my můžeme asi prozradit, že už plánujeme i jako knihkupkyně něco společně. Souhlasím, že tohle je jeden z velkých benefitů, že vlastně máte ten prostor a ten mentální čas na to nějaké věci probrat, koordinovat.
Pokud bychom se měli zaměřit na ty jednotlivé výjezdy, tak půjdeme chronologicky a tím pádem začneme u Lisabonu, kde jsme byli už v březnu, takže doufám, že máte ještě v živé paměti všechny zážitky, nebo že jste si je osvěžili ze svých zápisníků. My jsme tam byli na mezinárodní konferenci, kterou pořádá EIBF, což je European International Booksellers Federation, doufám, že to říkám dobře, která sídlí v Bruselu, je vlastně zaštítěna nějakým způsobem Evropskou unii a oni pro svůj první ročník pořádali, jak už Veronika zmínila, loni v Praze, ale letos jsme tedy vyrazili do Lisabonu. A mě by vlastně zajímalo jako první otázka, protože to byla několikadenní konference, kde byly standardní příspěvky, byly tam nějaké teda i pracovní skupiny nebo takové malé workshopy. Jak se vám vlastně, jak vám přišel užitečný tenhle formát, protože my jsme opravdu jako vlastně měli to velmi různorodé, že jsme měli konferenci, veletrh a vysloveně opravdu jako výzkumný výjezd, to byl Krakov. Tak co jste si odnesli z toho konceptu té konference, jestli to pro vás fungovalo, jestli kde teda vlastně máte šanci potkat opravdu hodně různých knihkupců z celého světa, ale zase třeba ten čas je koncentrovaný a je mnohem kratší. Bylo to hodně náročné. Já si říkám, že asi víc než ty 3 dny bych nezvládla vlastně jako pojmout mentálně. Ale zase tím, jak to bylo precizně sestavené, fakt jako s velkou péčí program celé té konference, tak tam člověk měl šanci narazit na hodně specificky zaměřené panely, příspěvky. Neměla jsem problém jako sestavit si to, co mě zajímalo, zajít si na to. Moc jsem to líbilo. V tom programu spíš naopak, že jak jsme tam byli v těch týmech z jednotlivých knihkupectví, tak jsme dělili síly, protože jsme nevěděli, který program si vybrat dřív. A ta knihkupecká konference je skvělá a my s mojí kolegyní Věrou Opatrnou příští rok jsme připravené vyrazit do Rigy. Já jsem taky připravená vyrazit do Rigy. No, přesně bylo, jak jsi říkala, tady se nám jako nádherně potvrdilo to, když vyjedeme ve větší skupině právě českých knihkupců a knihkupky, tak nemusíme vlastně, jako jo, ale zároveň nemusíme pocitovat tu šílenou paralýzu, když se podíváte na ten konferenční program a tam jsou souběžně probíhající 3 panely a všechny vás zajímají. V ten moment jsme si předem řekli, kdo se na co zhruba chystá a potom jsme si právě zase mohli zazdílet poznámky a nějaké zkušenosti z toho a to mi přišlo opravdu obohacující. Možná, aby jsme ale přiblížili ostatní. Tak, právě jsem se chtěla zeptat, co bylo to, co vás zaujalo, jestli tam si směřovala, že právě ty jsi zmínila, že co nás zaujalo, tak jestli můžete přiblížit, co byly ty témata, které třeba se tam prezentovaly a která nás nějakým způsobem oslovily. Tady se asi vystřídáme od toho. Já si budu teďka vybavovat, co třeba zaujalo mě a na co jsem se šla podívat, co jsem si šla poslechnout. Tak například, abyste tematicky měli představu. Byl tam panel, který se zaměřoval na nějaké festivaly, třeba v knihkupectví. Jak můžete v knihkupectví uspořádat festival? A právě u toho kulatého stolu bylo několik mluvčích, kteří měli právě zkušenost třeba s pořádáním festivalu v Anglii a v různých dalších zemích. Nebo třeba další panel byl zaměřený na to, jak si aranžovat výlohu. Taky velmi zajímavé, že? Jako ty. Samozřejmě potom často se stávalo, že obsah toho panelu vlastně se úplně neodpovídal naší představě toho, jak bychom si aranžovali my naši nezávislou výlohu, ale i to bylo velmi zajímavé. Byly tam samozřejmě nějaký keynotes, mluvčí a to byly jakoby momenty, kdy jsme se setkávali všichni v obrovském sále. To bylo až jakoby dojemné. Jo? Já třeba z těch konferencích často odcházím v pláči, protože mě to dojme strašně moc. A říkám si, už další dneska nezvládnu. A jenom abyste tak třeba mluvil Bart Moyar, ten to říkám správně, jestli vyslovuji jeho jméno, ale spisovatel, který získal cenu Astrid Lindgrenové v roce 2019, ale popisoval, protože každý, kdo tu cenu získá, tak jde do domu Astrid Lindgrenové, kde je provázen rodinnými příslušníky paní Lindgrenové a on popisoval to, jak musel jít za tou neteří, aby ho neviděla, protože celou dobu plakal, jak byl dojatý z toho. A vlastně to, co já jsem seděla vzadu, pak jsem si pořád jako přisedávala blíž a blíž, a to jsem třeba hluboce dotkla to, co on říkal.
a potom jsem si vlastně našla knihy a tak dále. Takže to jsou věci, které vlastně ty poznámky v tom vašem notýsku se tak jako kupí a narůstají a potom to sdílíte. Je to krásné. Ale já jsem se taky vybavila vlastně jenom pár a posílám mikrofon dál, protože vy si ještě určitě si pamatuju na jeden panel, kde jsme byli společně a tam si mluvila ty, Ani, ty jsi byla jednou z mluvčích panelu, který byl o bibliodiverzitě a to bylo pro mě jeden z nejzajímavějších panelů, protože tam si myslím, že padlo otevřeně mnoho věcí a možná i takových jako úskalí, který provází česká knihkupectví. Jak bys to chceš přiblížit ty? To bylo, tam vlastně byli jste 3 mluvčí a mluvili jste o tom, co to znamená nezávislé knihkupectví, jak poznáte nezávislé knihkupectví a tak dále. A vlastně ta debata běžela, ale v jeden moment se přišlo na to, že my v České republice nemáme stanovenou pevnou cenu knih. A v ten moment se tam všichni tak jako zasmáli a řekli, že ta debata, tak to je úplně jiná debata. A to by vlastně přišlo velmi symbolické pro nás. Je to tak, tam dokonce zaznělo, že Česká republika hraje jinou hru. To jsem vyděsnila. Ne, já jsem si to poznamenala. Veroniko, co byly tvoje highlights? Já vím, že jsi navštívila panel o tom, jak pracovat s problematickými zákazníky a já jsem tam nebyla a přesto si poznámky z toho panelu pamatuju, tak jestli můžeš přiblížit, o čem byl. Ten byl velmi zábavný, protože já myslím, že u nás v Čechách máme představu, že problematický zákazník je takový, který má jako spoustu přání a nemůžete mu nějak vyhovět. A tam jsem teda pochopila, byli tam zástupci knihkupectví z Corku a potom ze Spojených států. A právě knihkupec z Corku tam říkal, není problematický zákazník, je zákazník s agendou. A oni tam mají vysokoškolské studenty, kteří tam skutečně jako chodí řešit velká témata a pak samozřejmě tam zmiňovali třeba knihkupci ze Spojených států, jak mají obrovské problémy s drogově závislými. Tak to pak si člověk uvědomí, že my tady vlastně řešíme problémy, které vůbec problémy nejsou. A myslím, že tam nehli i zbraně, ne? Když v některých těch amerických státech nosí lidé, mohou nosit viditelně zbraně a mohou se začít rozčilovat v tom knihkupectví, že jste zmiňovali opravdu s očima navrch hlavy, jste přiběhli, že tedy opravdu naši takzvaně problematičtí zákazníci jsou ti, kteří třeba nechtějí platit nebo něco tak maximálně takového, ale že to někdy může být i životohrožující být knihkupcem v některých státech. Je to tak. Takže se člověk opravdu jako dozví spoustu věcí, protože myslím, že na té knihkupecké konferenci je zastoupeno asi 28 různých zemí, včetně třeba Austrálie. Takže najednou získáte náhled do úplně nových témat, jako jsou třeba zakázané knihy ve Spojených státech, to bylo taky jedno z témat. Nebo právě jak si zmiňovala to, jakým způsobem pracovat s vírou, jakým způsobem pracovat s tématy v knihkupectví, jak třeba zakládat nějaký book club a tak dále. Těch témat tam opravdu je převršel, já nevím, co zaujalo Marcelu nejvíc. Ano, já potvrzuji ty zakázané knihy, to si pamatuju, že mě hodně se mě dotklo. A je to vlastně nějaký případ Ameriky, kde je asi všechno takové rozmáhlejší. Jak vlastně snadné je tam dostat jakoukoliv knihu na ten seznam, protože já přesně nevím, jestli to budu opakovat správně, ale vlastně žádný seznam není oficiální, to taky jenom jako zvyšuje ten chaos kolem toho, který tomu pomáhá. A já jako jakýkoliv angažovaný random občan můžu oslovit školu nebo knihovnu, že tady ta kniha je v rozporu s mým čímkoliv a to je dostatečný důvod, aby ta knihovna ji musela vyřadit a nesměla s ní třeba škola pracovat. A ta knihkupkyně, která vlastně tady toho panelu se účastnila, tak zmiňovala, že vlastně u nich ona jako by soukromý subjekt, jako podnikatel, tak vlastně může s nás držet nějakou linii myšlenkovou, co bude mít v tom obchodě zastoupeno, než vlastně třeba zaměstnanci těch veřejných institucí. A trochu má možnost to vyvažovat a vlastně může být tak, kdo se jako nahlas ozve, protože jim nehrozí to, že třeba ztratí práci. Tak to bylo vlastně téma, co trochu přesahuje ty knihy.
Jo, já jenom pro upřesnění dodám, že ten seznam zakázaných knih se netýká knihkupectví, že jsou to právě většinou školy nebo veřejné knihovny a že ti knihkupci, protože se to teda taky pamatuju taky z loňského Frankfurtu, protože tam taky mluvili jedna z těch knihkupky amerických, že oni se právě snaží vyvažovat ten tlak z těch škol a naopak ty knihy v knihkupectvích mít, ale že to zase vyvolává třeba v těch komunitách nějaké spory a nějaké tlaky, kdy ty rodiče, když už to dostali z té školy, tak to vlastně chtějí, aby to nebylo ani na půl těch knihkupectvích a dostávají se pod nějaký jako tlak, tak jenom abychom uvedli na pravou míru, nebo spíš doplnili, že to není tak, že by nesměli ty knihy prodávat, ale že je to prostě stíženo a vzhledem k tomu, že na těch některých seznamech, protože přesně ty školní rady si tvoří často své seznamy, nebo na Floridě to tak funguje, tak se ocitají knihy jako Anne Frank, deník Anne Frank nebo Maus, nebo George Orwell, tak to vlastně jako se bavíme o opravdu jako velkých klasikách, kdy vlastně nedává vůbec to celé smysl. Tereza už na to trošku narazila, nebo už to tady na to v té diskuzi o biodiverzitě částečně narazili, ale přesto bych se chtěla zeptat, jestli jste si ověřili, nebo jestli jste zjistili, že do nějaké míry třeba čelíme podobným výzvám nebo stejným napříč tím světem nebo minimálně evropským prostorem, protože k tomu se asi dokážeme vztahnout víc než třeba k cenzuře v nějakých totalitárních státech. Tak jaké jsou třeba ty výzvy, které jsou stejné a jaké jsou jiné? Už jsme tady narazili na pevnou cenu knih, ale jestli vás napadne ještě něco. Já můžu říct, co jsme se Zuzkou už tady s kolegyní spolučaky shodli, že jsme slyšeli podobné věci, ke kterým jsme si došli vlastní zkušeností, tak jedna z nich je, že jako malé knihkupkyně nebo vedoucí malého podniku, abychom dokázali fungovat bez ztráty, nějak výdělečně, aspoň trochu, tak nám nestačí sedět v obchodě a čekat, až za námi přijde zákazník, že to tam potvrzovalo mnoho zkušeností, že je potřeba být proaktivní, jezdit na festivaly, oslovovat školy, hodně chtít spolupracovat a taky nutnost, i když je to vlastně potěšení pro mnoho z nás, pořádat kulturní akce, jako fungovat jako takové kulturní centrum a být důležitý pro to okolí, jako pro sousedství toho knihkupectví. A poslední z těch věcí, co si myslím, že tak platí jako obecně, že v současné době je možná jednodušší se specializovat, nebo spíš životaschopnější, životnější je prostě vybrat si nějaký výsek té literatury a v tom hledat ty knihy, že možná složitější a méně konkurenceschopní jsou ti, kteří se snaží pokrýt všechny. Já teď budu možná trochu pesimistická, doufám, že tady za to pak vrátí do optimistické roviny. Já myslím, že to, že řešíme na evropské, možná i světové úrovni podobná témata, je jedna věc, ale mně při těch mezinárodních setkáních pořád dochází, že je obrovský rozdíl i po 35 letech mezi bývalou západní a východní Evropou. Já myslím, že to nemusí být ani otázka financí. Jedna věc je pevná cena knih, která se podařila prosadit už i v řadě zemí bývalého východního bloku. Ale já myslím, že je to v obecném nastavení, jak my vnímáme třeba roli knihkupců. My jsme se s tím setkali už během covidu, kdy vlastně knihkupci byli zařazeni mezi biznis, to znamená, že kulturu to nezajímalo a bylo to pro ministerstvo průmyslu a obchodu, které zase ten biznis nezajímá, protože je to naprosto marginální. A my vlastně strašně složitě hledáme svoje místo. A to mně přijde opravdu v tom mezinárodním srovnání do očí bíjící. A není to třeba jenom otázka jako České republiky, ale já si vybavuju, a to myslím bylo už loni na té konferenci v Praze, kdy v jednom panelu seděla Rumunka a vedle byly, myslím, že Irka, Francouzska nebo Britka, nevím přesně. A bavili se tam o tom, jakým způsobem fungují ta knihkupectví. A já jsem si říkala, no ale tady máme pořád tu železnou oponu. To je tady pořád cítit. Tak
to je ještě další zjištění, které už teda není tak optimistické, tak Teresko, prosím, dej to někam pozitivně. Já to ještě jenom doplním, že pro srovnání v tom covidu, tak třeba Francouzi zařadili nezávislá knihkupectví jako kritickou infrastrukturu a po celou dobu pandemie během všech lockdownů je měli otevřena. Ze zákona mohli knihkupci nezávislí, protože oni mají velmi specifickou pro kulturní politiku právě pro nezávislá knihkupectví, tak oni je měli v rámci kritické infrastruktury otevřené. A zaznělo to v Lisabonu, že Francouzi, zástupce vlastně asociace francouzské knihkupecké, řekl, že pevná cena knih zachránila nezávislou scénu ve Francii. Tak optimističně. No, nevím, jestli to bude optimistické, možná to bude neutrální, ale já si myslím, že se nám neustále potvrzuje to, k čemu jsme si už právě dávno došli sami. Že takový ten sen, že si otevřete knihkupectví, naplníte ho knihami a ty se vám budou sami prodávat, je do jisté míry velká utopie a takhle to prostě jakoby nefunguje. A ani by to tak nemělo podle mě fungovat. Takže vlastně mně se na nezávislé knihkupecké scéně, a potvrzujeme si to napříč světem, líbí ta kreativita, která je nutná v tom, abyste vymysleli koncept svého knihkupectví. Protože nezávislé knihkupectví je postavené na tom, že tam přijdete a opravdu vidíte knihy, které vybíral 1, 2 konkrétní lidé, kteří ty knížky skutečně četli a mají tím nějaký vztah. A zařadili je na to konkrétní místo dopředu, protože se za tou knížkou nějakým způsobem stojí a ne protože je musí nutně tam mít v nějaké sekci novinek nebo doporučujeme. To se mi na tom moc líbí. A právě třeba na tom panelu bibliodiverzity padlo od Federika právě zajímavá myšlenka toho, že právě nezávislí knihkupci vůbec necítí ten tlak vystavovat knížky, které už jsou propagovány vlastně tím mainstreamem, protože proč by to dělali? Proč by to dělali? Oni chtějí ty se prodají sami, jak on říká, to my zase mám s otazníkem, ale právě je potřeba vystavovat ty, které tolik prostoru nedostali. A tak jenom ta kombinace, ve které kladete vedle sebe knížku malého nakladatelství, knížku velkého nakladatelství a tak dále, takže to už je všechno velmi individuální. Takže jo, my všichni musíme vymýšlet, co dělat dál. Já si myslím, že ty cesty jsou poměrně jako jasné a podobné, protože můžete prodávat hrnečky a ponožky, ale třeba tohle za mě není cesta. A my teda nabízíme třeba v našem knihkupectví kurzy a tyto přidružené aktivity, jak pro dospělé, tak pro děti. A mně přijde vždycky strašně hezké vlastně poznávat ta další a další knihkupectví a sdělovat si ty zkušenosti a vlastně tu dobrou praxi. To je vlastně pozitivní, ta dobrá praxe, kterou jsme chtěli dospět. Já se pak na to, co jste ze svých výjezdů aplikovali ve svých knihkupectvích, zeptat úplně na závěr. Takže bych teď přešla ke Karkovu, kam jsme tedy vyjeli na studijní výjezd nebo výzkumný výjezd a navštívili jsme řadu nezávislých knihkupectví, navštívili jsme i některé instituce, tak bych se chtěla zeptat na to, jak zase vám vyhovoval tady ta podoba toho výjezdu a co vás tam zaujalo. Mně osobně tady to vyhovovalo úplně nejvíc asi z těch 3 akcí, protože to bylo takové jako víc 1 na 1, nebo byli jsme malá výprava, většinou jsme si povídali vlastně s vedením toho malého knihkupectví, nebo jsme byli v institutu knížky a bylo takové osobnější, to je to správné slovo. A myslím, že jsme se i docela snadno a rychle pak dostali k velice konkrétnímu sdílení konkrétních typů, co jim v které fázi pomohlo, že jsem jim nestihla si psát poznámky. A osobně jedna z nejzajímavějších věcí, co už vlastně prošlapali tu zkušenost, co mám pocit, že není potřeba opakovat, je to, že nejdřív volili cestu, aby zpropagovali nezávislá knihkupectví jakoby formu soutěže mezi těmi knihkupectvími, aby na ně upoutali pozornost. Ale vlastně v průběhu let, kdy se tam to střídali na těch místech vítězů, aby přestávalo být prostě zajímavé, tak dospěli k tomu, že není jako vtip v tom mezi sebou si konkurovat, ale začali vystupovat dohromady. Že se vlastně teďka promují akce, jako že jsou definované ty nezávislé knihkupectví, ti, co jsou nezávislí, a promují se dohromady ty
kterých se podílí všichni. To mi připadá jako velice silný nástroj. No určitě se tady dostáváme k oblíbenému tématu nějaké podpory, protože to byl jeden z důvodů, proč jsme jeli do Polska, protože jsme tušili, že Poláci mají dobře propracovanou podporu literatury jako takovou. Není náhoda, že přijedete do světa a všude vidíte polské knihy. Právě jsme byli v tom institutu knihy, kde jsme se dozvěděli, jakým způsobem probíhá podpora. Jednak samozřejmě je to třeba velikost té jejich vývozní agentury, která se vůbec nedá srovnávat s Czechlitem. Je to nezávislá instituce, která pracuje s úplně jiným rozpočtem a jiným personálním obsazením. A co pro nás jako pro knihkupce a knihkupkyně bylo dost zásadní, tak zjištění, že vlastně místní vlády, něco jako naše místní samosprávy v jednotlivých městech a kraje podporují nezávislé knihkupce, protože si uvědomili jejich roli pro vlastně čtenářství a literaturu nezávislou jako takovou. Takže podporují danými částkami fungování knihkupectví. Stačí, když má knihkupec poličku s blíže neurčeným počtem knih, které se týkají regionu nebo místa, a získá podporu. Tak to je za mě třeba jedno velké téma, o které bychom se mohli pokusit ho prosadit aspoň na té lokální úrovni, protože asi se nedá čekat, že by se podařil nějaký takovýhle program v krátké době zařídit třeba na ministerstvu financí, ale myslím si, že kraje by se nad tímhle mohli zamyslet, protože si myslím, nevím, jak to máte kolegyně u vás v Olomouci a v Brně, ale my samozřejmě poličku s Prahou máme v knihkupectví a myslím si, že každý knihkupec v regionech má svoji regionální poličku. Tak by bylo fajn, kdyby se místní samosprávy a kraje zamysleli nad tím, jestli by s tímhle nešlo něco dělat a nezajistit fungování těch nezávislých knihkupců třeba takovouhle formu podpory. No, já bych to ještě doplnila v nějakém kulturně politickém kontextu, protože my jsme jeli speciálně do Krakova proto, že město Krakov má svoji speciální kulturní politiku právě pro nezávislá knihkupectví. Krakov je město kultury, město literatury pod UNESCO, stejně jako je třeba Praha, byť to není hlavní město, jo? Je to Krakov, myslím si, že to má i Varšava, že vlastně může být víc těch měst v rámci jedné země, nebo to může určitě, to vím. A že oni vlastně ty věci, které začali dělat od spoda, tam to opravdu rozhýbali ty nezávislí knihkupci. Vytvořili tu síť, jich tam asi 20 až 30 těch nezávislých knihkupectví, což vlastně takové jako relativně malé město, které není nějak zásadně větší než česká města, tak je docela hodně. A oni tam vlastně ty věci opravdu začali dělat na té městské úrovni přímo jako s radnicí Krakov, a krakovskou radnicí a vlastně teď ta kulturní politika města se osvědčila natolik, že je implementována na té národní úrovni. Že to jako přebrali vládní jako struktury a implementují to teď i jako po celém Polsku. Tak to byl třeba pro mě velmi zajímavý jako příklad, že to není nutné vždycky tlačit právě přes tu národní úroveň typu ministerstva kultury, ale lze začít jako i s tou městskou samosprávou, teda městskou posléze nějakou jako krajskou, ale bylo to město Krakov. Ten institut právě vznikl na základě toho taky vlastně tam. Dneska je to národní agentura, která je pod ministerstvem kultury, stejně jako ty exportní agentury bývají. Má necelých 200 zaměstnanců, je to prostě velká instituce, která hlavní sídlo má v Krakově, pobočku má ve Varšavě. Ale jednak se stará o export, ale stará se i o tu situaci tam. Ale je teda taky pravda, a to myslím, že je třeba říct, že Poláci se pro tu velkou investici do literatury rozhodli po té, co jim tak zoufale spadla čísla čtenářství, že nemohli už dělat nic jiného. Tak my pořád ta čísla čtenářství nemáme tak špatná, tím se tak jako vždycky každé 4 roky trochu utěšujeme, když vyjdou ty statistiky, že to furt není tak hrozný jako jinde, ale nevím, jestli úplně má smysl čekat, až to bude tak hrozný, jestli se jako neinspirovat a nezačít ty věci řešit dříve než později, no, protože oni ty Poláci to fakt nechali zajít tak daleko, že už jim toho moc nezbylo, ale je pravda, že prostě tu literaturu vlastně překládají velmi intenzivně a je vlastně světovýho dneska ražení nebo nějakým zájmem v zahraničí je srovnatelná třeba s tou skandinávskou literaturou.
Tohle je pro mě třeba hodně zajímavé téma, že my se velmi často bavíme o tom, že vlastně kultura chce pořád jenom peníze a že to jsou vlastně peníze, když tak budeme podporovat kulturu, ale nikdy se nám to nevrátí. A já si myslím, že právě skandinávské země nebo to Polsko je dokladem toho, že když se ty peníze do kultury dají, že to není čistá dotace, ale že je to investice. Je to investice nejenom do kultury té dané země, dejme tomu do toho čtenářství, nějaké gramotnosti obecné, ale hlavně to dělá obrovskou službu na poli soft diplomacie a ve finále to ty peníze taky vrátí. Já si vzpomínám, když jsme se bavili ve Švédsku na tamní agentuře, tak oni nám říkali, že jsou schopni za rok uzavřít 3000 smluv na vývoz literatury. Švédsko, které je menší než my. Ne, je stejný, má asi o 200 000 obyvatel víc nebo méně. Ale srovnatelná. Ale srovnatelná země, která najednou jako dokáže prodat 3000 licenčních smluv, i kdyby každá z nich byla jenom za 1000 eur, jakože nebude. No, zase asi pro nějaké srovnání my nemáme ta čísla, kolik se prodá licencí, ale víme přes Ministerstvo kultury, že zhruba 400 titulů ročně vyjde s nějakou podporou jako v zahraničí. Takže je to určitě jako řádově méně, i kdyby ne všechno vyšlo s podporou ministerstva, byť většina vychází s podporou ministerstva, to víme, tak to bude do 1000 vydaných jako zahraničních titulů nebo překladů z češtiny. Takže je to řádově jinde. A fakt jsme srovnatelní a i ten objem toho trhu je poměrně dobře srovnatelný. To je ale jedno. Já bych ještě, než se tedy vrhneme na to, co jste aplikovali, tak bych ještě krátce se vrátila zpátky k Frankfurtu, nebo zeptala se vás na zase jiný typ akce, jako byl veletrh. Zase hodně lidí, ještě více než v Lisabonu, dnů zhruba stejně, protože jak někteří možná víte, co už do Frankfurtu třeba jste se podívali, tak ty první 3 dny jsou vyhrazené teda těm trade visitors, takzvaně těm odborným a obchodním návštěvníkům a návštěvnicím, pak se to otvírá veřejnosti v pátek, takže jsou to zhruba ty 3 dny. No tak jaký byl Frankfurt? Já jsem letos ve Frankfurtu nebyla, takže jsem zvědavá na vaše poznatky. Pro mě to byl trochu šok z množství lidí a z množství těch knih, protože mě to vedlo vážně k úvahám, jestli to je skutečně potřeba takové tuny a hory a jestli všechny ty knihy najdou svoje čtenáře a co se stane s těmi, které se teda jako neprodají. No, byla to taková trochu ledová sprcha v tom, že my si děláme na těch svých 20 metrech čtverečních, co nás jako baví a naplňuje, ale jsme prostě součástí tady toho celého průmyslu. Nesem taky za to nějakou zodpovědnost. Ale jinak samozřejmě člověk intuitivně našel ty krásné knihy tam v těch obrovských stozích, těch nezajímavých a narazil na zajímavé přednášky. Mně osobně se tam dotklo téma, nad kterým přemýšlím i tady u nás, že vlastně se rozevírají, stejně jako se rozevírají nůžky ve společnosti, tak se rozevírají v případě knížek pro děti ty nůžky mezi dětmi, které mají od malička přístup ke kvalitní literatuře, protože pocházejí z dobře situovaných rodin a rodiče cíleně sledují tady tu výchovu jako k estetice a jako k intelektuálnímu přehledu tím, že kupují knihy a vybavují tím domácnost, a na druhé straně se to prostě rozevírá k dětem, které doma ty knížky nemají a jsou odkázány na telefony. Prostě tak. A mluvilo se o tom zajímavě v tom smyslu, že je tady potřeba, že to je vlastně otázka politického rozhodnutí, politické podpory a nějakých systémových opatření, a protože v tom hrajou roli knihovny a školy, které by mohly tady tu propast zmenšovat tím, že prostě umožní spoustě dětí přístup ke kvalitním knížkám. Možná by mohly vzniknout i nějaké programy, které by ty knihy dostávaly blíž těm dětem, takže to je pro mě důležité. Já mám takovou potřebu to vždycky doplnit nějakým porovnáním se zahraničními nějakými daty a myslím, že je to asi 3 nebo 4 roky, co dělal National Literacy Trust, což je britská organizace fungující už mnoho let.
mnoho desítek let, tak je právě výzkum a zjistili z toho výzkumu, že myslím, že každé páté britské dítě právě nemá žádnou svoji vlastní knížku. Teď se přiznám, omlouvám se, že je to i na záznam, že nevím, jestli je každé třetí nebo páté, tak budeme doufat, že páté, ne každé třetí. A vlastně oni jsou už tak velká instituce, mají vliv na tu kulturní politiku, takže poměrně obratem se rozjela nějaká celonárodní akce, kdy se právě snažili dostat nějaké kvalitní vybrané tituly urgentně k těm dětem, které jsou právě z nějakých jako sociálně nezajištěných poměrů, aby prostě tu knížku měli. Je tam právě velká podpora těch školních knihoven, které vlastně v Česku my máme na přepočet obyvatel, se furt přetahujeme o to, jestli jsme to my, Slováci, nebo teď nevím si Lotyši. Máme tu největší síť knihoven na světě, my jich máme něco asi kolem 6 000, ale ještě máme velkou síť těch školních knihoven, které vlastně nejsou v této statistice, protože oni nemají samostatný status. Oni vlastně jako školní knihovna může být registrovaná jako veřejná, ale to je často problematické, protože ona úplně nefunguje jako veřejná a těch je snad jako mezi 3-4 tisíci těch školních knihoven. To je jako obrovské číslo, ale vlastně možná jste sami někdy zavítali do školní knihovny, ještě si to třeba pamatujete, jak vypadala, že tam nebyly úplně knihy, které jste chtěli číst. Já tady koukám na Vrátu Maňáka, který se mnou navštěvoval Stříbrský Dipl a ta našetra byla dost hrozná, jako co si pamatuju. Takže určitě tam je jako takzvaně polené orané a stálo by to za to a vidíme, že to je fakt jako podstatný, no. Že ta role té rodiny není jediná. Tak ještě nějaké poznatky z Frankfurtu, třeba něco optimističtějšího zase. Vždycky přidáte mě ten mikrofon. No, z trošku jiného ranku. Pro mě ten Frankfurt samozřejmě to je jako obrovský kolos a člověk jakoby se rozkoukává, ačkoliv jako každý rok ví, do čeho jde. Ale co je teda pro mě a pro nás velmi zajímavé, je vlastně prezentace jednotlivých států. To si myslím, že je velmi zajímavé. Ty stánky bývají, oni se nemění každý rok. Když máte národní stánek, tak většinou ho potkáte v řádu let následující na stejném místě. Vypadá stejně, ten obsah je samozřejmě jiný, zaktualizovaný. Ale mě hrozně baví vlastně chodit a poznávat ten typ té prezentace, vůbec ten nápad, tu myšlenku kolem národní literatury. A myslím si, že pro nás je to ještě nyní trošku zostřené tím, že víme, že v roce 2026 bude Česká republika hostovskou zemí ve Frankfurtu a to je jako velká událost. Takže na to se taky velmi těšíme. Je to taková olympiáda literární, vždycky právě v těch národních expozicích se každý kouká na to, jak vypadá to u těch sousedů a jestli to máme hezčí, nebo oni to mají hezčí. Vždycky z toho nejlépe vyjdou ty skandinávské stánky, anebo pobaltské, to je ty, které se velmi dotahují. Zajímavé mě, jestli Lotyši stále mají ten vizuál, kde jde toho bytu spisovatele nebo spisovatelky, to je, myslím, pořád to vítězí za mě. Frankfurt. Já myslím, že to, co už tady zmínila Marcela, že v té předešlé knih si člověk uvědomí právě možná i význam toho nezávislého knihkupce, knihkupkyně, který z té převršle vybírá. No, je to opravdu převršel, to se jako jinak říct nedá. A i když v Čechách vychází zlomek toho, co my jsme ve Frankfurtu mohli vidět, tak pořád je to spousta knih. Tak tam si myslím, že opravdu jako role toho knihkupce je moc důležitá. A mě tohle přivádí možná na další myšlenku, která se váže na české prostředí. A my jsme se o tom nedávno bavili s Terezou. Že možná nakladatelé sami si neuvědomují, jak důležitá je role knihkupectví. Veronika, ty jsi zároveň nakladatelka, tak teď můžeš sama sobě prostě vynadat, jak jestli si dostatečně uvědomuješ roli svého vlastního knihkupectví. Já doufám, že ano, ale mě to, když jsme se o tom bavili s Terezou nedávno, tak mě to vlastně přimělo k tomu, abych se podívala do statistik našich prodejů. A uvědomila jsem si, že vlastně i pro nakladatele střední a větší velikosti ty prodeje, které třeba máme my u určitých titulů, nemůžou být nezajímavé. A já mám trochu pocit, že čeští nakladatelé vlastně jim nedochází význam těch nezávislých knihkupectví, protože my jsme v podstatě jejich marketing.
Do jisté míry a taky ho částečně i suplujeme. A já bych teda chtěla takhle na dálku apelovat na nakladatele, pokud se na tuhle diskuzi dívají třeba ze záznamu, aby nad tím začali přemýšlet. A třeba i nad tím, jaký důsledek může mít jejich chování, když se upíšou nějakému konkrétnímu velkému distributorovi. Jestli pak třeba to jejich jednání nebude mít v dlouhodobém horizontu nějaký negativní dopad i na ně samotné. Tak jsem negativní. Nemáme tady druhou stranu takzvaně, takže to pouštíme do éteru, ale nemůžeme se přesně vyptat. Já bych se teda chtěla, protože pomalu se začneme blížit k závěru, kdybyste měli nějaký dotaz z publika, tak bude za chvilku čas ho položit. Tak by mě zajímalo, co tedy, jestli opravdu je něco praktického, protože skutečně těch zážitků, dojmů, poznatků bylo jako velmi mnoho, ale nechceme, aby to zůstalo právě jenom takzvaně u nich, protože tak nachytřit se nebo inspirovat se je jedna věc a druhá věc je potom to třeba prakticky aplikovat. Tak jestli je něco, co jste opravdu, co vás jako nadchlo a co jste ať už v rauši z toho, že to bylo tak super, že jste to udělali hned, nebo se na to tady v nejbližší době chystáte, co bylo to, co vás oslovilo a co třeba aplikujete, nebo už třeba delší dobu, i když jezdíte, když takhle třeba má Tereza zkušenosti z jako dlouhodobějšího kontaktu ze zahraničí, tak co byly ty poznatky, co jste použili v praxi? Mně se to tak hezky tady naváže na to, co jste teďka říkala, Veroniko, protože souvisí to s tím, jak jsem na začátku říkala, že jsem to vnímala úplně jako emancipační, protože zvlášť po tom Lisabonu, když jsme se vrátili, tak jsem začala uvažovat přesně nad tímhle, že nevím, jestli v nakladatelstvích vědí přesně, co děláme pro jejich knihy, jak moc o ně pečujeme, jak moc je vlastně doručujeme na přesné místo, tam, kde budou jako slyšeny, kde budou čteny. A tak mě to vedlo k tomu, že jsem obeslala všechny nakladatele, u kterých mi připadalo, že tam je ještě možnost dostat lepší marži, že si ji zasloužíme a přesně jsem jim popsala proč. A podařilo se to v nějakém případě? Podařilo se to, myslím, ve všech případech. Wow, tak to je teda... U některých v rámci opravdu jednotek procent. A to musím říct, že panuje přímá úměra, že čím menší nakladatel, tím víc byl ochoten ohodnotit naší práci. Tak to je teda velmi praktický dopad, tak super. To nevím, jestli troufnete některé. Ale mně mail nepřišel, tak... Mně mail nepřišel, tak jako nakladatelka dávám asi dobrý procent. No tak podle toho můžeš posoudit situaci. Já mám taky takový jako praktický vstup do svého knihkupectví, kdy před 2 lety, když jsem se vrátila z Frankfurtu a mě to už jakoby rezonovalo delší dobu. A kdekoliv jsem byla vlastně v zahraničí v dětském knihkupectví, protože máme dětské knihkupectví, jsem otevřela dveře a první knihy, na které jsem vlastně pohlédla, byly knihy pro dospělé. A tak jsem si o tom přemýšlela, říkám, knihy pro dospělé, proč tady dávají, má to význam, osvědčí se to a tak dále. A právě po tom Frankfurtu před 2 lety, kdy jsem mluvila s majitelkou jednoho dětského knihkupectví, kde se mi přesně toto stalo. A ona mě velmi povzbudila v tom, že to dává velký smysl, protože ty dospělé čtenáře v tom knihkupectví máte. Tak jsem založila vlastně sekci pro dospělé. Takže když přijdete k nám do knihkupectví, tak po pravé straně je teď už rozrůstající se část právě pro dospělé čtenáře a čtenářky. A mě to dává krásný význam i v tom, že vlastně můžete projít tím knihkupectvím, které je tak jako velmi jemně řazeno podle určitého věku. Já to nemám moc ráda, ale začíná se třeba na kontrastní lepore, tak spíš jako typu knihy, tak můžete přejít a potom vlastně se tak jako stáhnout přirozeně do té sekce pro dospělé. Takže třeba to je za mě něco, co se mi velmi osvědčilo. Já myslím, že to dává smysl, protože když k vám chodí jako někdo od dětství, tak pak může rovnou přijít do dospělácké sekce, že vlastně to jako McDonald's má ten Happy Meal, aby si vychoval ty zákazníky od Happy Mealu až po cheeseburger, tak to je ta taktika vlastně. Dobře, samozřejmě nechci být McDonald's v žádném případě, ale úplně rozumím, co říkáš a jo, přijde mi to taky hezké, vlastně by mi to přišlo krásný, protože
ty děti rostou a já je znám třeba často úplně od malička a najednou přijdou a mají školní aktovku a já vím, že přijdu za pár let a už prostě to bude úplně jiný. Tak já je nechci ztrácet, ale také mám vlastně v knihkupectví artefakty, protože nám vyrobili to a to, takže tam všechno zůstává, ty děti chodí a poznávají ty věci, které jsou prostě součástí toho knihkupectví. A mně to přijde jako úplně snové, že vlastně se do toho knihkupectví můžou vracet vždycky. Nezávisle na dětech, pro sebe, kvůli sobě. Tomu říkáme podplutovky pro dospělé. Já řeknu dvě úplně konkrétní drobnosti a pak zase přejdu k něčemu vyššímu. Dvě konkrétní drobnosti. My děláme v knihkupectví tematické výlohy. A dlouho jsme si říkali, že by bylo fajn tam vlastně vždycky tu výlohu jako popsat a přemýšleli jsme nad tím, jak. A když jsme slyšeli právě přednášku o tom, jak upravovat výlohy, tak jsme už nepřemýšleli, jak. Normálně jsme vzali fix a není to sice krásné, ale prostě tu výlohu vždycky popíšeme. A druhá praktická věc je, že právě na té přednášce o těch úpravách výloh říkali, že lidské oko mnohem líp vnímá lichý počet, takže od té doby, když prezentujeme nějakou konkrétní knihu třeba před křtem, tak vždycky v té výloze je lichý počet knih. Tak to jsou třeba dvě takové konkrétní drobnosti. Ale pak si myslím, že, a to snad bude tím nejdůležitějším výstupem celé té naší roční anabáze, že myslím, že jsme si všechny uvědomili, že se potřebujeme víc propojit. A že to, co zaznívalo vlastně na řadě těch diskuzí, že v různých místech světa existují třeba družstva, kam se spojila nezávislá knihkupectví, aby si dokázali vyjednat třeba lepší podmínky, aby mohli společně jako zafinancovat nějakou smysluplnou kampaň, tak to myslím, že jsme si všechny uvědomili. A právě se chystají nějaké společné projekty, uvidíme, jak rychle se nám je podaří naplnit, protože samozřejmě všechny máme málo času, dělí nás dost kilometrů od sebe, ale věřím, že to, co jsme započali, ty diskuze během těch našich výjezdů, takže bude ta spolupráce pokračovat a že bude mnohem intenzivnější než doteď. Tak děkuju, to bylo krásné. Tak jo, tak asi dám prostor, jestli máte někdo dotaz nějaký z publika. Ano, tak já donesu mikrofon. Já myslím, že ani není potřeba, já doufám, že to bude slyšet. Dobrý večer. Z toho, co tady, já mám dva dotazy. Z toho, co tady zaznělo, mě za první přišla zajímavá ta koncepce natáhnout se pro nějakou finanční podporu nebo spolupráci ke krajům skrze propagaci regionální literatury. A chtěl bych se zeptat, jestli nezávislí knihkupci už pokročili i k nějakým jednáním, případně s kým, to by byla ta první otázka. Konkrétní jednání zatím ne, řekněme, že proběhlo už nějaká kuloární jednání, ale nebudu teďka s dovolením jmenovat konkrétní osoby, ale bavili jsme se o tom, že vlastně by to možná mohla být jako průchozí cesta právě skrze ty regiony. A já si myslím, že tady bude potom i role těch jednotlivých knihkupců v krajích. Že to nemůže být zase něco, co my jako tady z Prahy nebo z Brna budeme vyprávět, ale že by opravdu se o tom měli snažit i ti jednotliví knihkupci v těch jednotlivých krajích a vlastně vytvářet ten tlak na krajské vlády, nebo jak se tomu vlastně říká, na kraje, aby třeba nějakým způsobem podpořili. Tady se nebavíme o tom, že by to museli být 100 000. Já myslím, že pro každé to knihkupectví by byla nesmírná podpora 2-5 tisíc korun měsíčně a vyřeší vám to prostě aspoň třeba elektriku. No a zároveň to nemusí být napříč těmi kraji, jo? Že to může proběhnout zvlášť jako v Jihomoravským a část v Olomouckým, že vlastně je to hodně o tom jako vlastně kontaktovat, nevím, jestli rovnou všech 14 těch samospráv, ale vlastně jednotlivě. A my teda teď taky ještě před sebou jako dokončujeme tenhle projekt, takže to jsou spíš takový jako asi vize na příští rok, jestli to můžu jako takhle ještě časově zarámovat. A druhý dotaz. Děkuju. A pak bych se rád zeptal, to je informace, která mě zaujala, že zřejmě budoucnost nezávislých knihkupců může být bez specializace, ale ostatně vy všechny tři podle toho, co tady znělo, máte z části více či méně specializovaných knihkupectví na dětského čtenáře. A mě by zajímalo, jestli se ta specializace týká i jiných oblastí nebo oborů a jestli je to trend, který se v Česku nějak vyvíjí. Protože si svedu představit, že dětský čtenář v rámci čtenářstva je pořád jenom specifický, mimo jiný, protože on není ten zákazník, nebo on není ten kupující. On je publikum, ale je jako sekundární zákazník vlastně.
Mně napadá jenom konkrétní příklad, co mě vyskočilo v hlavě v Lisabonu, je knihkupectví, tuším názvu El Viajante, které se zaměřuje pouze na cestopisy. A právě, jakože to mířil spíš do českého prostoru. Tak můžu já asi to jenom řeknu. Jo, myslím si, že jsou takový jakoby trendy. Jeden z těch trendů je komiks, že jsou komiksový knihkupectví, jakoby comic bookshop se to jmenuje, myslím, ale přiznám se, že já nejsem komiksový úplně, nebo teda nevím. Myslím si, že potom jsou specifický umělecký knihkupectví, které se specializují na uměleckou literaturu. Nejznámější tady asi Kafka, ale není jenom, že Artmap taky trochu vlastně směřuje, potom jsou to takový ty víc butikový designový, jako je book therapy, to je myslím taky trend, který teda k nám přišel ze zahraničí. A potom, co si myslím, že je silný trend, který k nám ještě úplně nedošel, ale vlastně si myslím, že už trošku v něm jakoby zaostáváme, jsou ty takzvané feministické knihkupectví, který vlastně tady na Žižkově je teď jako jedno nový. Pak tady ještě byl krátce Atypical Bookshop, že jo, v Karlíně, tak to jsou takovýhle jako spíš, asi bych je zařadila jako nějaký emancipační třeba knihkupectví zaměření na nějakou takhle jako skupinu obyvatel, nebo nevím, jak to asi vymezit, to je asi každý takhle zaměření, ale nejsou žánrový, jsou spíš, nebo no, svým způsobem taky jsou trochu žánrový, ale asi víme, jak myslím, demograficky třeba. Tak to si myslím, že je a nakladatelství, knihkupectví ještě bývají učebnice a atlasy, ale to spíš vymírá, ale to bylo poměrně rozšířené. A já si myslím, že celá situace na trhu k tomuhle tomu směřuje, protože když si vezmeme, že teď nám číslo teda vydaných knih kleslo asi na 14 000, tak vlastně není ani v silách jako knihkupce sledovat úplně všechno. Takže si myslím, že pokud má někdo jako specifický záběr v literatuře, už je to umění, anebo třeba fantasy, tak si myslím, že tady ten prostor určitě je, protože tu svoji cílovou skupinu si najde poměrně snadno. A když bude dobrý odborník v tom, aby dokázal vytipovat, tak jako to děláme my u těch dětí, že prostě někdo přijde, mám 9letýho kluka, ten mi nečte, hraje fotbal, co mi doporučíte, tak si myslím, že podobně to může opravdu fungovat i u jiných žánrů, nejenom v dětské literatury. A já to ještě doplním, asi je třeba rozlišit velký a malý jako centra, že ve velkém městě, a je to jedno, jestli to Brno, Praha nebo i Olomouc, pořád jsou to jako velké města, jsou tam univerzity a tak dále, si člověk může dovolit víc tu specializaci a na menším městě může být třeba na něco víc specializovaný, ale stejně tam vždycky bude mít i nějakou jako masovější v uvozovkách, teď to nemyslím jako nějak kvalitativně, ale prostě jako produkci, která zajímá víc lidí. Napadlo mě ještě třeba plzeňský knihkupectví Mezi řádky, který vedou manžele, kteří jsou ohromní fantazáci, takže mají velmi dobře kurátorsky vedenou sekci fantasy, komiksů a tak dále, ale vedle toho mají prostě i dobře kurátorovanou jako, sekci vší ostatní literatury, včetně dětských, protože už mají taky dítě, ono se to taky přesně může měnit v tomhle, jo? Že prostě v momentě, kdy čte člověk fantazii a je jako single nebo má to pár a pak si narodí dítě, no tak logicky začnou jako rozšiřovat třeba i tu dětskou sekci. Ale třeba někde v Rumburku nebo ve Wernsdorfu, kde je knihkupectví Papírová loď, tak tam si myslím, že by se neučí prostě jako takhle specializovaný knihkupectví. Takže jsme odpověděli. Jo. Ještě nějaký dotaz, dotazy z publika jsou super. Takže kdyby ještě někdo něco měl, ještě máme tak posledních pár minutek, tak asi ne, nebo je ještě, ano. Mi přijde, že ačkoliv jsem nějaký bublině, jsem bohemistka, mám kolem sebe vlastně lidi nějakým způsobem v tom vzdělaný a vzdělávající se, tak i ty vlastně kolikrát podlehnou tomu, že vidí někde nějakou slevu a do toho velkého knihkupectví, tak jakým způsobem třeba o tom mluvit, nebo jestli vás napadá nějaký jako konkrétní tip, jak tohle posouvat dál, nějaké jako větší otevřenosti v tom tématu. Já to jenom ještě řeknu na mikrofon ten dotaz, abychom ho měli v záznamu, byl dobře slyšet. Tak dotaz zněl, jestli máme nějaký
nějaký mechanismy nebo nějakou cestu, jak vlastně tohle téma dostávat víc lidem i třeba z bubliny typu bohemistika a tak dále? Mně se vybavil jeden plakát právě z Frankfurtu, který by asi byl dobře přenositelný kamkoliv, kde bylo vyloženě osvětově popsaná cesta s pěknou infografikou, z čeho se skládá cena knihy, kdo kolik má vlastně podíl na tom a pak člověk si udělá vlastně trošku představu, z čeho se ty slevy vyrábí třeba. Veroniko, chceš to doplnit? Asi musíme být víc slyšet. Náš obor obecně moc slyšet nebyl, zvlášť ta nezávislá scéna, takže myslím, že se víc musíme prostě hlásit o nějaký prostor a víc komunikovat, v čem spočívá naše práce. A asi nejde ani o to, jestli někde je sleva nebo není, ale myslím si, že by se prostě víc mělo akcentovat slovo bibliodiverzita, aby bylo běžně známější, aby opravdu lidi věděli, že nejde jenom o to, kolik knížka stojí, ale taky, co nám do života přinese. A nemám nic proti tomu, aby někdo šel do řetězce si koupit knížku se slevou, ale asi by to neměla být jeho jediná možnost. Já bych asi jenom doplnila, že vlastně takovou tou každodenní mravenčí prací, kterou děláme. Já si myslím, že tohle, a možná to je právě to, že to nejde slyšet, ale na druhou stranu mně to přijde jako nejlepší cesta, jak to vlastně dávat znát, dělat tu svoji práci s láskou, dělat ji dobře a vychovávat si vlastně úplně nové a nové čtenáře a oslovovat lidi na lokální úrovni, protože my fungujeme jako takové malé kulturní centrum, takže vlastně nepolevovat a neustále něco přinášet do té své společnosti. Mě k tomu napadla ještě jedna zkušenost, protože si vybavuju z prvního roku třeba fungování, když k nám přišel někdo a odhalil, že prodáváme za doporučené ceny a on tu knížku přece viděl někde skoro o polovinu levněji, tak já jsem měla fakt provinilý pocit a myslím, že jsem se mu i omlouvala a vysvětlovala jsem to jakoby s tímhle pocitem. A za ty roky, když člověk načerpá ty vědomosti a teďka ještě fakt jakoby ten rozhled je mnohem větší, tak i to, s jakou energií, jako vlastně s jakým nábojem to pak komunikujeme, proč děláme to, co děláme, proč ty knížky u nás prostě jsou dražší, tak i to myslím, že bude něco jiného. A já myslím, že právě by se mělo taky mluvit o tom, že knihkupectví je služba. A my to s Věrou vidíme dvakrát do roka, když se ocitneme v obchodním domě, kde děláme takový pop-up stánek a 20 metrů od nás je řetězec. A ty lidi chodí k nám, protože u nás dostanou tu službu, protože vědí, že přijdou a my jim dokážeme pomoct. V tom řetězci velmi často zůstanou na to výběru úplně sami. Tak to si myslím, že by se nemělo zapomínat, že je to ten benefit, že my jako nezávislé knihkupkyně vám nemůžeme dát slevu, ale dáme vám obrovský balík služby navíc. Já to ještě jenom doplním, já nemám knihkupectví, to jsem možná neříct na začátku. Já jsem z akademicko-autorské sféry a učím v Brně i na bohemistice, mimo jiné, a na dalších katedrách. Takže mám přímou zkušenost s desítkama studentů během každého semestru, který mi samozřejmě v první jako 5 vteřinách řeknou, no ale my se musíme rozhodovat podle ceny, což úplně chápu. Myslím si, že ještě u bohemistů a bohemistik je to specifický tím, co čtou, že prostě čtou jako často jako starší literaturu, vlastně nákladné edice, které musí jako nějakým způsobem třeba schánit po antikvariátech a tak dále. Ale v momentě, kdy jako pořád kupujete nějakou současnou literaturu, o které se primárně bavíme, jako současnější, tak já si myslím, že to je právě o uvědomění si toho, a to se snažím těm lidem říkat, a myslím si, že to je jediná cesta, jako kdo všechno za tu knihou stojí, jo, jako, a když dostávají zaplaceno ty lidi, od autora nebo překladatelky přes celý ten řetězec, a že prostě, když si koupíte o 50 korun levněji, což je jako super, tak jednak mám ten e-shop, kde si koupíte stejně na paří 120 korun poštovný, takže stejně doplatíte těch 50 korun, protože normálně poštovný 70 až 80 korun. A jednak prostě přijde ten nakladatel po nějakou část toho rabatu a přijde ten knihkupec a je velmi často, že přijde, nebo to můžete asi potvrdit, že přijde člověk, prohlídne si knihu a pak řekne, no jo, ale tamhle to měli po 50 korun levnější. A já si myslím, že ničím jiným, než že o tom začneme mluvit,
že se na bohemistikách a dalších filologických oborech začne učit nakladatelská praxe, aby ty lidi věděli, jaký jsou honoráře, jak funguje autorský zákon, co to je licenční smlouva a jak má vypadat a jak oni mají být ohodnoceni za svoje redakce a korektury, tak se prostě nic nezmění. Protože prostě jako umělecká práce je práce a umělecko-technické profese, což jsou i nezávislé knihkupectví nebo nakladatelství, je taky práce. A to prostě jinak, než že se změní ten mindset, což asi bohužel jinak než vzděláváním se nestane, tak to prostě bude trvat, no. Tak jo, tak jestli to je všechno, tak ještě můžeme odpovědět něco třeba v kuloárech. A my moc děkujeme těm, co došli, moc děkujeme za dotazy, za pozornost a já děkuji Tereze Pařížskové, Veronice Benešové, Hudečkové a Marcele Zachovalové za to, že s námi sdíleli svoje poznatky. Díky. Hezký večer.